dcerou královny krásy je někdy těžké. Tohle se samo neudělá. Mimochodem, ten pramínek nalevo si oprav. Vážně? Právě proto musí všem ukázat. Co tady děláš? Taky se hlásím. Co se v ní skutečně skrývá. Tahle soutěž je těžší, než si myslíš. Jsem tvá dcera, mám to přece v krvi. Rodinná komedie o tom, že není důležité vypadat dokonale. Tohle mě vážně dostalo. Já Knedlíček. V úterý ve 20.15 na Joj Cinema.